Přišel mi balík a není to jen tak něco obyčejného. Jedná se přesně o objektiv Viltrox, který je přesně za mnou. Je to 13 mm objektiv se clonou 1,4 a my se jdeme podívat na to, jak vypadá. Ještě jsem ho neotvíral, takže dáme na to. Objektiv jsem pořídil nový za opravdu nízkou cenu, takže jsem byl ze začátku celkem hodně skeptický a nevěděl jsem, co od toho můžu čekat. Uvidíme, jestli jsem byl dneska skemnutý, a nebo jestli jsme dostali opravdový Viltrox objektiv, plnohodnotný a v pořádku. Momentálně používám od Nikonu kit lens, neboli základní objektiv, který přijde s samotným foťákem. A zatím jsem neměl žádný jiný objektiv. A teďka, když jsem našel tenhle, tak jsem si říkal, že to vyzkouším a bude to teda velký upgrade, pokud se to všechno podaří. Tak jdeme na unboxing. Čočky jsou teda ještě zavřené, ještě jsem je ani neotvíral, a asi si to otevřeme tady z vrchu. S tím to vypadá teda pěkně. Mám tady Viltrox taštičku nějakou, jako první, protože to je základ, že jo, taštička na nošení. Krásná Viltrox taštička. To si položíme za tím bokem. Sáček proti vlhkosti. Viltrox certifikát. Prošlo to prý testem, tak doufám, že to bude všechno dobré. Je tady návod, jsou nějaké specifikace. A je tady záruční karta. No a jdeme se podívat přímo na čočky samotné, protože mě to zajímá. A takhle vypadají přímo zbalení. Hliníková clona proti sluníčku. Krásný plastový kryt. Samotná točivá clona. Krásně tichá. A ostřící kolečko. Teď nám nezbývá nic jiného, než si vyzkoušet, jak to doopravdy funguje. No a nějak takhle vypadá video z objektivu Viltrox. Mám to nastavené na nejnižší clonu f1,4 a já myslím, že je to úplně perfektní. Co se tak koukám na svém monitoru nahoře, tak to vypadá nádherně. Je krásné rozmazání. Zaostření trošku trvá. Ale uvidíme, jak to bude fungovat v praxi, a pokud vás zajímá detailní popis celého tohoto objektivu a testu s Nikonem Z50, tak mi to napište dolů do komentářů a já o tom natočím video zvlášť. V každém případě nás čeká už jen video recenze na tenhle mikrofon, která přijde v dalším videu. Je to mikrofon Ulanzi AM18 a udělám vám kompletně recenzi, co tenhle mikrofon umí. A pokud vás to zajímá, tak nezapomeňte dát odběr a zvoneček na můj kanál, ať vám žádné video neuteče. Co se týče tohohle objektivu, tak s mým Nikonem Z50 vypadá to, že funguje úplně perfektně, nevidím tady žádné chyby a průměr je tady 67 mm z vnější strany. Přišlo to s takovou krásnou krytkou a ještě další krytkou ze zadu. Foťáku, ať ho můžete přenášet. Také přišlo s takovým hezkým pouzdrem Viltrox a s kombinací Nikonu Z50 vypadá úplně úžasně. No, to je ode mě všechno a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím čau.